Přátelé, chci vám všem poděkovat za důvěru, s jakou ochotou jste mi dali. Měškinci, doručte ty noviny jako obvykle, a ne abyste něco ztratil. Charlie, roznesli jste všechno, co jste měl? Nebojte, všechno je na svém místě. Mám totiž pro vás telegram. Franklin přijede. Ten jeho sourozenec lítá v pěkném průšvihu šerifa. Při domovní prohlídce u něj našli 600 již vytisklých falzifikátů bankovek v hodnotě 50 liber šterlinků. Franklin, jestli tě zase hledá policie, jak tě tohle mohlo napadnout? Charlie, chci, abyste za mnou přišel. Šerife, zbláznil jste se. Víte, kolik je hodin? Vím, ale předtím by to bylo moc napadné. Bylo toho celé město. Wilfreyovi noviny toho byly plné. Řádí nám tady ve městě vrah. Nechává po sobě takové malé lístečky, vzkazy napsané na černém papíře. Už se mu podařilo zabít starostu a dnes večer dokonce zastřelil poštmistra. Přímo v jeho kanceláři. Říká si vrah s deštníkem. Vrah s deštníkem? Tak to je dobrý. Dobrý večer, pane Měškinci. Vítejte v Grand Paradise. Posaďte se tady s námi. Tolikrát jsem měl nutkání, abych odjel. Někam se schoval, aby mě už nikdy nikdo nenašel. A nakonec jsem se, ani nevím jak, vždycky přemohl. A stejně nakonec všechny posílám ještě do většího průšvihu, než mám já sám. Jestli budeš zase někdy chtít, tak klidně přijeď zas. Vždycky tě rád uvidím.